Město Hradec Králové pokračuje i letos v mnohaleté tradici – setkávání s jubilanty, kteří dosáhnou věku 80 let. Seniorů, kteří ve městě žijí, je hodně a město na ně nezapomíná. Jaké jubileum slavíte nebo jste oslavil? Oslavil jsem 80. Jasně. Řekněte mi, jak vnímáte vlastně to, že město si vzpomene na vlastně Hradečany v tomhletom věku? Tak je to hezký od nich, že jo. Už taky tady bydlím léta letoucí. A potkáváte se třeba s vrstevníkama? No, my máme po maturitě 3 dny sjezd každým rokem, takže se setkáváme právě před měsícem. Setkání s jubilanty je milým potkáním, kde seniori od města obdrží drobné dárky. Připraven je i krátký kulturní program a nejstarší obyvatelé východočeské metropole si tady mohou i popovídat s vedením města. A tak město pořádá mnoho let setkání s jubilanty a myslím si, že to je jenom takové malé poděkování lidem, kteří tady dlouhá léta žijí. A víte, jak je to s těmi staršími lidmi, oni mnohdy víc odevzdávají, než berou z toho města. Někteří nás trošku zlobí, ale většinou jsou všichni hrozně šťastní, že se můžou přijít. Mnohdy třeba i poznají tady kamarády ze školy někdy po mnoha letech, tady uvidí nebo někoho z mládí. A myslím, že jestli něco pro ně aspoň trošku můžeme dělat, tak tohle je jen taková drobnost, která se k tomu více než velmi hodí. Za několikaletou dobu existence se těchto setkání zúčastnily už stovky jubilantů. Také se několikrát změnilo místo, kde se akce koná. Letos se jubilanti potkávají v knihovně města Hradec Králové, a to ve Vonkově ulici.